Ahoj, Tome, já věděl, že na chlapa jako ty je spor. Vy to teda fakt myslíte vážně? Já jsem v životě závody nejel. Já vím, že to nebude jednoduchý, ale nic jiného nám nezbývá. A když to zvládneš, škodnej nebudeš. No, já si ale nepřipadám, že to zvládnu. Ani nevím, jaký jsou pravidla. To je úplně jednoduché. Jede se na 5 kol a musíš dojet první, abychom vyhráli. Dojedeš druhej a peníze jsou v háji. Ale myslím, že když jsme malinko upravili vozidlo toho drzouna, všechno půjde jako na drátkách. Jinak, Tome, v té rychlosti je docela normální, že do tebe někdo strčí, takže si na ty všiváky dávej pozor. No, hodně štěstí, věřím, že to zvládneš. No, já tomu zas tak úplně nevěřím. Tome, půlka čtvrtí a všichni naši kluci si vsadili na Donova závodníka. Rozumíš, co by to znamenalo, kdyby prohrál? Prohrál by i Don, já a ty. Všechna ta úcta, kterou jsme si tady pracně budovali, by byla rázem ta tam. Lidi v nás vložili svou důvěru a hlavně peníze. Rozumíš, co je v sázce? No právě, Franku, rozumím. Klid, chlape, a ukaž jim, co pro to.
Já věděl, že to dokážeš, Tome. Jsi výborný řidič. Mám pro tebe pěknou odměnu. Spousta lidí na tom závodu vydělalo velký balík, Tome. A ty na tom máš největší zásluhu. Takže neboj, že přijdeš zkrátka. Třeba Lukas Bertone. Taky si vsadil a vyhrál velký balík peněz, takže se ti chce nějak odvděčit. Možná by ses za ním měl stavit. Dobře, podívám se za ním. Gratulujeme ti, hrdino. Díky.